Miloslav Švandrlík Kaplička Doktor Valenta mě nepotěšil. Změřil mi diabetes a tvářil se velice přísně. Nelepší se to, pane Kovák, konstatoval ponuře. Zdá se, že budeme muset najet na inzulin. Pochopitelně se ho začal přemlouvat. Ničeho se tak nebojím jako injekční jehly, a svou cukrovku jsem neviděl zdaleka tak tragicky jako on. Zřejmě jsem ho nepřesvědčil. Hleděl na mne nespokojeně a pokyvoval hlavou, jako bych měl co nejdřív spočinout v rakvi. Váš diabetes je podporován značnou nadváhou, vysvětlil mi už kdo ví pokolikáte. A snad by vám pomohla přísná dieta spolu se zvýšeným pohybem. Obávám se však, že ani k jednomu vás nedonutím. Soustavně se přejídáte, konzumujete nevhodná jídla a pohybu se přímo štítíte. To je cesta příteli do pekel. Nezbylo než to uznat a opětně se pokusit o nápravu. Věděl jsem, že to nebude snadné a mnoho nadějí na konečný úspěch nemám. Nepatří mezi zarputilce, kteří dokáží co si umanou mám slabou vůli a nesčíselněkrát jsem si to ověřil. Má mlsnost a pohodlnost vždycky slavili nebezpečná vítězství. Výsledkem byla stále se zhoršující choroba. Také nyní jsem zahájil nový pokus o radikální změnu zdravotního stavu. Pojedl jsem jako indický asketa a vydal se na procházku, ne-li přímo na pochodové cvičení do hlubokého, pohádkově krásného lesa. Ne, že bych tam šel poprvé, jen jsem si obvykle netroufl jít příliš daleko. Brzy jsem si začal namlouvat, že jsem smrtelně unaven a zabočil jsem do útulného hostince v závětří. Tentokrát jsem se tomu nebezpečnému lákadlu obloukem vyhnul. Šel jsem úporně a se zaťatými zuby až tam, kam se dostávají jen sportovci a milovníci přírody. Kdysi jsem mezi ně patříval, a tudíž jsem se nemusel obávat, že v hlubokém lese zabloudím. Připadal jsem si v té chvíli jako pohádkový hrdina. Šel jsem už hodně přes hodinu a na čele mi perl pot. Svalstvo začínalo bolet, což pro zpáteční cestu nevěstilo nic dobrého. Ale stále jsem to nevzdával. Byl jsem až neuvěřitelně odhodlaný a vytrvalý. Neměl jsem daleko od do Dosud nepoznaná vitalita a odhodlanost mě hnali stále ku předu. Samozřejmě to netrvalo věčně. Došel jsem k mítině, na kterou jsem se pamatoval z doby svého mládí. Když mi bylo něco přes dvacet, chodil jsem na tato místa s jistou modrookou dívenkou. Tehdy nám to nepůsobilo žádné potíže. Stála zde malá, poněkud pobořená kaplička a v té jsme se poměrně cudně líbávali. Navíc jsme si netroufli, protože jsme se ostýchali popustit vášní v prostředí takřka posvátném. Nyní jsem vstoupil na mítinu a sotva jsem se ubránil výkřiku překvapení. Kaplička stála na svém místě. Ale vypadala docela jinak. Jako by ji právě postavili. Zářila novotou a nezaznamenal jsem na ní ani sebe menší známku poškození. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Spíše bych předpokládal, že zub času ještě víc zahlodá a já na místě našich schůzek najdu jen pár mechem obrostlých kamenů. Ohromeně jsem zíral na kapličku, která doslova povstala z trosek, a byl jsem upřímně dojat. Kdo si to znamenité dílo provedl? Ministerstvo kultury, okresní úřad nebo nějaké zanícené združení dobrovolníků? V každém případě šlo o příkladný a chválihodný čin, se kterým by měla být veřejnost seznámena. Sám to samozřejmě nesmlčím a budu informovat každého, kdo bude ochoten naslouchat. Samozřejmě jsem cítil nutkání nahlédnout také dovnitř. Otevřel jsem dveře a zjistil, že kaplička není prázdná. Uprostřed na lavičce seděl františkánský kněz v nědem hábitu s kapucí. Byl ponořen do četby nějaké knihy. Okamžitě však můj příchod zaznamenal a přátelsky se na mne usmál. Rozpačitě jsem pozdravil, ale nechtěl jsem ho vyrušovat. Pokoušel jsem se vycouvat, avšak jeho gesto mě zastavilo. Ukázal na pramínek čiré vody, o níž se tradovalo, že má léčebný účinek. Kaplička vlastně kdysi vznikla obestavením tohoto vodního zdroje. V dobách, kdy jsme chodili do polozřícené kapličky my, pramen už takřka neexistoval byl zcela zasypán a o jeho existenci svědčila jen halda mokré suti. Nyní je tedy vše napraveno. Samozřejmě jsem neodolal a napil se. Po usilovné procházce chutnal doušek studené vody nadmíru lahodně. Dalo by se říci, že opojně. Cítil jsem se daleko lépe a bylo mi takřka do zpěvu. Zvedl jsem hlavu a střetl se s pohledem Františkána. Byl vlídný a přívětivý. Čekal jsem chvíli, jestli promluví, ale pouze se přátelsky usmíval. Pak udělal ve vzduchu křížek a znovu se ponořil do četby své knížky. Vyšel jsem ven a cítil jsem se znamenitě, lehce a spokojeně. Dobře se mi dýchalo a nic mě nebolelo. Ani jsem se to nesnažil pochopit a bez potíží jsem upaloval k domovu. Což kdyby ta úleva byla jen přechodná. Ale mé obavy se nesplnily. Můj stav se nehoršil. Ba právě naopak. Únava z procházky byla minimální a nestála ani za řeč. Jakoby po napití z pramínku v kapličce mělo opravdu léčebný efekt. Bylo těžké tomu uvěřit. Protože se zázraky jsme si už dávno odvykli počítat. A tak jsem jenom kroutil hlavou, aniž bych se komukoliv svěřoval. Neměl jsem zapotřebí, aby mě mé okolí považovalo za hlupáka nebo dokonce za idealistického blouznivce. Samozřejmě jsem pokračoval v procházkách. Lesy jsou u nás krásné a hluboké, takže není třeba se příliš přemáhat. Ale ke kapličce jsem už nezašel. Co si ve mně se tomu vzpouzelo? Byl to nějaký divný ostych a stud. Ani jsem si to nesnažil nějak vysvětlit. Cítil jsem se takřka naprosto zdráv, ačkoliv jsem s dietou byl občas pořádně na štíru. K doktoru Valentovi jsem zašel spíše ze slušnosti než z potřeby lékaře zajímal především stav cukru v krvi. Obvykle na změření reagoval výkřiky Katastrofa! a vyhrožováním inzulinem. Tentokrát mě pro jistotu změřil dvakrát a očividně žasl. Nechtělo se mu věřit, že přístroje mluví pravdu. Co jste s tím udělal? Vybafl na mě. To jsem u vás ještě nezažil, Máte 5,9. To je ten nejnormálnější normál. Vy jste snad člověče čaroval. Nebyl důvod mu to vyvracet. Ochotně jsem sklízel pochvaly a sliboval, že v tvrdé, systematické léčbě budu pokračovat. Potřeboval jsem si ledacos ujasnit a především jsem doufal, že se opět střetnu s laskavým Františkánem. Muselo se přece stát něco pozoruhodného a téměř nevysvětlitelného. Je třeba z toho vyvodit důsledky. Je-li voda v kapličce léčivá, nemám právo si to nechat pro sebe a Františkán rovněž ne. Musíme se dohodnout na rozumném řešení a neodstartovat hysterické scény plné náboženského šílenství. Konec konců zásluhu, a to nemalou, mají i ti, kteří kapličku s pramenem zrenovovali. Bude to zřejmě obecní úřad nebo nějaký spolek. Teprve až zjistím veškeré podrobnosti, rozhodnu se, jakým způsobem seznámím veřejnost se zázračným děním. Možná, že by bylo vhodné seznámit se vším televizi, ale to je zatím předčasné. Vyrazil jsem tedy ke kapličce. Šlo se mi znamenitě a značnou vzdálenost jsem překonával bez sebe menších potíží. Připadal jsem si jako aktivní sportovec, pro kterého je pohyb proskoší. Přímo jsem příchůzí mládl. Naprosto svěží jsem došel až k známé mítině a dychtivě zamířil ke kapličce. Ta ale nezasvítila novotou jako při mé poslední návštěvě. Nebyla tady totiž vůbec. Místo na báječně zrenovovanou stavbičku, která mě tak uchvátila, jsem zděšeně zíral na hromadu kamení, která sotva naznačovala, že tady stál jakýsi objekt. Nevěřil jsem svým očím. Nejprve mě napadlo, že se na kaplice vyřádili nějací vandalové, ale v zápětí jsem tuto myšlenku rezolutně zamítl. To prostě nebylo možné. Ruina, kterou jsem si nyní prohlížel, byla nade všechny pochybnosti poznamenána zubem času. Kameny obrostlé mechem svědčily o tom, že se jich dlouhé desetiletí nikdo ani nedotkl. Váhavě a s pocitem úzkosti jsem postoupil ku předu. Hledal jsem pramínek, ze kterého jsem se při minulé návštěvě napil. Nebyl tam. Zázračná voda zmizela a úzké korito od tu vytékajícího potůčku bylo zcela vyschlé. Ale něco přece jen potvrdilo, že jsem se nestal obětí pouhé halucinace. V místě, kde jsem se napil vody, byl rozprostřen hnědý františkánský hábit.